Dámy a pánové, já jsem teďka vydal video, který se jmenuje Opat versus holky. Ivetka je další, kdo se nebojí veřejně promluvit. To se můžete podívat vy na svý triko samozřejmě a úplně v pohodě. Každopádně kanál, který já nemám rád, člověk, kterýho já nemám rád, protože je to cirkusák, je to attention whore, je to... No vlastně je to attention horista, protože to on, že jo. Je to žumpa bulváru. Mike je pán. Vydal video, které se jmenuje Zpověď bývalé partnerky Opata Ivetky, která jej může dostat do vězení. Přátelé, dneska uvidíte velmi zajímavý rozhovor ve věci Opata. Je to pokračování naší série. Simona včera zvládla dva silný rozhovory. Jeden z nezletilo. Já se omlouvám, ale já tohohle klauna přeskočím. Ano, toto mě totiž absolutně vůbec nezajímá. Slečnu, která vlastně byla v předchozích videích, tu slečnu nebudeme jmenovat, budeme jí říkat holčina. Můžeme. Jo, můžeme si vymyslet nějaké jméno, ale můžeme jí nazývat prostě holčina. A já bych začala asi u toho, jak to vlastně u vás, vlastně ty jsi chodila s Opatem. Jak dlouho jsi s ním byla? Od... cca června 2019 do března 2020. Jo. A začneš nám to teda vyprávět, jako jak jste se seznámili, jestli tam byl už nějaký nátlak jako v té době, kterého ty jsi třeba nevšimla, protože jsi byla zamilovaná. No, seznámili jsme se na Instagramu, že mi napsal, že potřebuje... Aha. Oni mají hrozně nepříjemně rozhozený to stereo, to fixneme. Toto není úplně OK. Úkol do školy a já jsem mu odepsala a on prostě... umí komunikovat se slečnama. Jo. Takže jsem se s ním bavila a všechno a fakt jsme se jako strašně často psávali. Uh-huh. S tím jsme se domluvili, že se uvidíme na první akci na Vosku, to bylo v červenci. Uh-huh. A už vlastně předtím mi psával, jak jsem úplně úžasná, skvělá slečna, uh-huh. že prostě kdyby si mohl vybrat jednu, se kterou bude žít, dokonce kterou si vezme, takže to budu já, i když mě nikdy v životě neviděl. Uh-huh. A že neví, proč jsem není tak hodná, ale že prostě mu to dělá strašně dobře, že má špatný období a že konečně uh-huh. si mu pousměje, když prostě jde spát a takhle. A těma slovama prostě já jsem prostě pro něj začínala propadat. Byl fakt jako strašně hodnej, fakt byl hrozně hodnej. Pak jsme se viděli tedy na Vosku. Vosky je co? Ne, to nebylo Vosku, pardon, Advik to byl, myslím. Okay. V Praze anime taková akce. Jo. O tom mi právě říkala i slečna v předchozím videu. Jo, tak tam jsme se viděli vlastně 2019 červenec a tam to bylo taky všechno fajn, ale začal pít a už tam naprosto taky slečny zkoušel něco i pod 15, i nad 15 a takhle. A tam už jsem ale zároveň byla docela namotaná, protože on tam, jak byl opilý, tak on tam naňořoval, že jsem kurva a takhle. A mě to bylo jedno, já jsem se o něj starala prostě. Samozřejmě jsem z toho byla smutná, ale starala jsem se o něj. Uh-huh. Pak a proběhlo tam třeba to, že jsem mu jako říkala, hele, prostě takhle jako ne, nebo? Ne, já si myslím, že já jsem z toho byla jenom smutná, ale že jsem si z toho nic nedělala, uh-huh. že prostě opilý. Uh-huh. Jako kamarádi ti mu říkali, že takhle se mnou nemůže mluvit. Jasně. Ale jemu to bylo jakoby úplně, uh-huh. on byl uh-huh. fakt mimo. On mě pozvracel uh-huh. nohy, rozbil mi hlavu o chodník. Jak byl opilý, já jsem se snažila tahat. Jo, omylem, jak byl to, tak já jsem se snažila prostě tahat pomoc mu a tak. A pak už to bylo teda v pohodě. Uh-huh, uh-huh. Pak jsme se myslím neviděli a pak byl hit point, tam to bylo. Ačkej, vy jste spolu chodili, ale nějakou dobu? No, ono to bylo, že prostě on furt mi předtím na tom začátku říkal, že nechce vztah, uh-huh. že jakoby nejsme spolu. A pak najednou, že jsme spolu a bylo to celkově takový zamotaný, takže já ani nevím, jestli jsme vůbec spolu toho června byli nebo až později, ale já jsem to vnímala tak, že jo. Že spolu chodíte, jo. Jasně. Uh-huh. S tím, že pak byl hit point, to jsme se viděli znovu uh-huh. a to už jsme spolu byli, protože to se omlouval, dělal i video omluvný, kde říkal, že jsem jako jeho slečna a tak, takže to uh-huh. už vím, že jsme spolu byli. A ta... Hej, prostě když musíš, aby tvoje holka pochopila, že spolu chodíte, když musíš udělat omluvný video, ty. Tam to ze začátku... Takhle byli, ale předpokládám, že jste to vnímali jako obě strany. Jo. Už stejně. Doufám. Jo. Uh-huh. A pak vlastně byl ten hit point. Tam to ze začátku bylo taky v pohodě, uh-huh. ale pak zase přišlo na alkohol a už to zase začalo se slečnama, uh-huh. šahání uh-huh. na ně a tak. S tím, že vlastně vím, že to je i na záznamu, jak tam prostě nějaký ty slečny objímá a i třeba tady tu slečnu, která je v těch nějakým tom z předešlých dílů. Jo, to mi říkala, no, že tam byla s přítelem a jo. že on... Jo. A je to určitě i někde na záznamu, jakoby na YouTube. Uh-huh, uh-huh. S tím, že ta slečna potom plakala kvůli tomu příteli, takže uh-huh. já jsem šla zrovna na hotel, tak jsem jí vzala jakoby ale sebou. Ale to byl ten... Jo, to byly ten hit point. Jo. Jasně. Jo. Uh-huh, jo. S tím, že ona vlastně plakala, tak já jsem, že jí vezmu jakoby sebou na hotel a zjistím, uh-huh. jako co se děje a tak. Uh-huh. Tak jsme si povídali a pak tam přišel Dan. Jo, ty jsi nabíjela vlastně ten telefon. Jo, já jsem seděla za postelí, tam vlastně byl pokoj, takhle byla postel, takhle byla nabíječka, jsem seděla tady za postelí na zemi, nabíjela jsem si telefon. Opřená asi o postel?
předpokladám, že jsi byla, nebo? Já jsem nebyla zády k posteli, jo. Ale ta postel byla docela jakoby vysoko, takže jsem nějak extrémně moc jako neviděla. A pak vím, že já jsem celou dobu koukala do telefonu a najednou slyším mlaskání. A já jsem celá úplně... A to už jsi viděla, že on jako přišel do místnosti? Já jsem nebyla schopná, jo, on šel, ale pak slyším vlastně mlaskání. Jo, jsem nebyla schopná se podívat nahoru. Já jsem úplně zamrzla, úplně se mi roztřepaly ruce, že prostě by mě fakt jakoby můj kluk začal podvádět přímo přede mnou. To je docela ostrý kafe, tyjo. Prostě na našem hotelu se slečnou, ještě která prostě plakala, měla přítele. A přišel ke mně a prostě mě svalil na tu postel. V podstatě na mě tak jako ležel, jakože byl nade mnou přímo. A protože bylo léto, tak já jsem měla kraťasy. Mohl tím pádem, já jsem právě jako cítila jeho ruku na stehně a už jsem věděla, že jako... A on prostě... tam pokračoval a já si vybavu, jak u toho hnusně dýchal, jako přímo nade mnou, nad mojím obličejem hnusně dýchal a prostě jsem, no prostě teda ležel na mě a měl ve mně prsty. A já jsem byla jako, že jí pomůžu a pokecám si s ní a tak. No a pak slyším, jak si lehají na postel a prostě furt slyším jenom mlaskání a pak dejchání. A nedalo ti to se jako třeba podívat na to? Já jsem si to vyfotila a neuložila se mi to, bohužel. A navíc už mám úplně jiný telefon. A pak... Tak pořád je to vlastně 5 let stará jako věc, takže... Pak vím, že prostě on šel zase zpátky do té koupelny a tak si prostě sedla a já jsem najednou odmrzla a začala jsem si balit věci. On se vrátil a už mě chytil totální amok, když jsem prostě na něj začala do něj bušit, prostě jsem mu začala nadávat. A takhle zbalila jsem si věci, já jsem řekla její jméno. Slečna si sedla na židli. Vypipnem to, nevadí. A vzala jsem aj slečnu a odešli jsme pryč s tím, že já jsem se jí ptala prostě, jestli na ní aj nějak šahal a takhle. A v ten moment mi řekla, že ne. Ty jsi neměla nějakou jako zlost vůči ní, jakože nebrala jsi to tak, bylo ti asi trošku jasné? V ten moment ne, protože prostě už předtím tam přede mnou dával pusinky a takovýhle věci. Jasně. Několika ti holkám. Takže já jsem řekla v hlavě, že asi je toho schopný to udělat. Jo. I když... Jako OK, řekněme si to takhle, no, to, že jí zahýbá a to, že jí zahýbá před jejíma vlastníma očima, je hodně špatný, ale není to na kriminál. Jo? Asi jako jediný teda. Třeba by toho nechtěla. A tak jsem tady vzala pryč, odešla jsem a to už jsem byla úplně jako z toho psychicky jako špatná, takže jsem seděla s věcma u vlaku, pila jsem si pivo a psala jsem mu. Ten screen jsem, myslím, posílala. Jak mě můžeš vůbec říct, že mě miluješ, když přede mnou to zkoušíš na holku, kdy beží všude a nevím. Jak můžeš vůbec něco takového říkat a dělat, že to myslíš vážně, si tam se nehraje, s láskou se nehraje. Jo, já jsem odešel. Divíš se mi? Klasicky dám škopka a jedu asi dom, no. Vem si tam nějakou šťabajzničku. To ty rádek, tak o. Jelala, jestli jako, jak můžu říkat, že mě miluje, když prostě je schopný mě podvádět přímo přede mnou a tak. A pak jsem se teda vrátila zpátky na hotel, protože jsem neměla kam jít. To jsme se vůbec nebavili, furt jsem jakoby na něj byla zlá. A co mě přišlo strašně vtipný, tak... Ano, na kriminál je to, že ty holce bylo 14. Na kriminál je i to, nebo minimálně na podmínku je i to, že si to nahrával a ještě k tomu to pouštěl ven a ukazoval ostatním, jo. To je zlý. Ono se pak šlo na afterku a já jsem prostě, oni se ho vyzvedli před hotelem a já jsem poslouchala, jak říká, že jsem naštvaná, že jsem nechtěla trojku a že jsem se prostě urazila, že jsem takhle. A o té trojce, když jsem tam přišel, řekl o tom něco? Ne, neřekl vůbec nic, ale hlavně jak by se mohl myslet, že by byla nějaká trojka, když já sedím na zemi za postelí a jako... No, spíš jako mě šlo o to, jestli jako třeba ať už tebe nebo tu slečnu s tím jako nějak jako obeznámil, jako jestli vůbec nebo konfrontoval, jestli přišel a řekl, hele, holky, já chci jako s váma trojku nebo něco. Brďo, to je fakt ale sekec. Ne, ne. Vůbec nic, ok, no. To je zajímavý způsob. Ani myslím, trojky. Že mě za ten vztah snad nikdy neřekl nic o trojce. Takže to bylo to divný prostě. A to mě fakt jako naštvalo. Ale pak jsem se rozhodla, že prostě půjdu za něma. Protože mi psali kamarádi, ať nejsem uražená a takovýhle. Tak já jsem byla jako, tak asi z toho prostě dělám vědu, tak jsem uražená. Tak jsem šla tam. On už byl mimo úplně. A on vlastně celý ten den dělal úplně hrozný věci. On to streamoval všechno, oni ho vyhodili z toho hitpointu. Já jsem se tam o něj starala, mě tam prostě říkal, že ty tady budeš stát, nebo spolu skončili jsme a takovýhle. Hej, to je jako ve spoustě případů, já říkám, ta holka se má otočit a jít. Jo? Nějak něco zavolat prostě třeba rodičům
nechat se vyzvednout, nějak, prostě něco, ale nezůstávat s takovýmhle člověkem, který ji ponižuje a zhazuje. Soráč. A ty jsi pořád byla jako zamilovaná s tím, že... No jasně, jsme spolu byli 2 měsíce třeba. Jo, jasně. A byla to první láska pro tebe, nebo... Ne. A když jste spolu začali být, tak byl to jako pro tebe nějaký jako idol, nebo vzor, nebo sledovala z ho? Já jsem ho vůbec neznala. Ty jsi ho vůbec neznala, jo, takže pro tebe to byl úplně prostě neznámý člověk, kterého tady dneska třeba potkáš na ulici. Jo, on mi napsal, že on zná mě přes moji kamarádku. Jo. Ale jako líbil se mi prostě a tak, ale jo. A pak vlastně jsme byli na té afterce a tam už byl úplně mimo. To prostě zíral do místa, nic. A pak už tam zase taky líbal prostě slečny. A myslíš, že to byl alkohol nebo nějaké drogy? Já myslím, že i tráva tam byla, ale někdo říkal, že si určitě něco dal skrz to, jak se choval, ale jasně. To já vůbec jako nevím, já jsem u toho zrovna v ten moment, kdyby si něco dal, nebyla. Jo, ale prostě primárně byl jako opilý. Ty brďo. No. No, tak. Jo. A tam furt taky cucal nějaké slečny a takovýhle a furt je ošahával a to. A pak on tam stál nehybně, nevnímal nic. Já jsem si šla pro pití nějaký a nějaký chlap mi tam šáhnul na zadek. A to z ničeho nic úplně spozornil a tak a byl úplně jako zlej a málem se tam jako fakt jako dohádal, možná se i úplně dohádal. A pak mi to vyčítal, že já jsem že na sebe nechám šahat a že prostě na sebe nechám šahat, že to není normální, že jsem jakoby nic, to, že řeknu jako ať to nedělá, takže jako to nic neznamená. A to byl hitpoint. Takže jako vlastně neřešil to, že tam ti podvedl před ne. zraky tvými. Ne. To bylo na normální bázi. Ty brďo, a co jí vedlo k tomu, aby s ním tak dlouho zůstala? Já to nechápu, tyjo. Já už bych se snad milionkrát otočil na podpatku a šel bych. Jo? S tím, že vlastně slečna mě, já nevím, jakou dobu potom konfrontovala, že se to v ní furt drží a takovýhle věci. A že by chtěla jít na policii. A já jsem nechápala, proč. A tak mi vlastně řekla, že na ní aj šahal a podkraťa. Ale přitom jako ta holka je tak strašně pěkná. Je hezká. Nemluví, že by to měla v hlavě prázdný. Tam si řekneš, tyjo, ta má navíc než na tohle. Doslova, fakt. To je takovýhle přímo jako do ní. A já jsem jako, že proč mi to neřekla hnedka, že já bych ho tam úplně zmlátila jinak. A ona, že mi nechtěla ublížit, protože viděla, jak já jsem strašně zamilovaná a jak už ten moment jsem byla prostě smutná z toho, jak on se to podle mě ona ani nevěděla v tu chvíli, jak má reagovat. No to určitě, no to určitě. Se to strašně jako míchalo. To určitě. Ale já už jsem prostě těch x měsíců na to už jsem byla tak jako ovlivněná, zmanipulovaná. Ale mě už to nějaká doma, tak už to možná bylo i za tebou. Ne, do teďka jako se ten... Ne, já myslím jako čistě ten festival, jako to jako... No ne, ta situace se ve mě jako drží do teďka, jo, vždycky, jo. Když já jsem se opiju. Já jsem právě myslela, jako, že jste měli nějakou, jako, že jste tam měli třeba nějakou rozepři, ale potom ale, jste se usmířili, třeba vyříkali a dobrý, jde se dál. Ne, do teďka, když se opiju, tak jako skrz to brečím, i když jako mně se takhle nic nestalo, tak to bylo pro mě jako taky úplně, že hrozně nepříjemný. No tak jasně, to věřím. Když jsem se pak dozvěděla, co vlastně udělal, tak se to ve mně ještě víc drželo a později potom se to ve mně ještě víc drželo, protože já jsem jí prostě řekla, že klidně půjdu na policii, ale že prostě řeknu, co já jsem viděla, že jsem neviděla, že by na ní šahal, že jsem prostě neviděla, že ona se nějak spravovala kraťásky a tak, ale já jsem taky to měla úplně zmatený, úplně chaotický, že prostě jak jsem... Jako tady probíhají v chatu různé poznámky. A jakože v té době byla asi solidně, hele, ona jako láska hodně zaslepí oči. A jestli je člověk jako opravdu poblázněnej, zamilovaný až po uši, tak dokáže ignorovat hrozně moc, dokáže ignorovat strašně moc. Si takovýchhle detailů vůbec mohla všimnout, to prostě jako asi bylo nereálný. A strašně mě to jako by mrzí, že jsem prostě jí neřekla, že jo, půjdu, protože to bylo škaredý. Jo, ale zase si myslím, že každá jste byla v nějaké jako určité situaci a v tu chvíli jste jednali tak, jak jste uznali jako za vhodné a vždycky to tak... Jako mimochodem, pokud já se nepletu a vnímám správně datumy, tak vztah Xholakis a Ivetky časově v rámci Opata koliduje. Jo? Myslím si, že to není jediná situace v životě, kterou si řekla, ježišmarja, tam to jsem mohla udělat jinak. Jasně, že dneska na to pohlížíš úplně jinak, protože už si rozumově někde jinde, jsi starší, všechno. No to určitě, no. Takže jako v té době si myslím, že absolutně nemáte co si jako vyčítat. Já jsem se prostě řídila toho, co jsem cítila, jako by vůči Danovi a tak, a ne prostě z toho, jak by to mělo být morálně správný. Jasně, no. Logicky by to bylo správně úplně jinak, ale láska je láska.
ale za to jsem ráda, že jako teďka to konečně můžu říct a screenshoty k tomu vlastně jsou, co jsem, furt jsem to Danovi vyčítala, je tam mají napsaný, že jí bylo 14, že dělal to a to a to. A on to věděl, že jí bylo? Samozřejmě. A jakože jako on to věděl z toho, že jste se o tom bavili třeba nebo? Ne, on to věděl už v tu dobu. Já si myslím, že ono to je snad taky i na tom někde streamu, kde říká, to bylo 14 a něco takového. Oni jsou už snad možná jako znali to, oni nevím. Se jednou viděli, bylo řečeno, že jednou se viděli, to jí bylo vlastně v té době 13, to se měli jako líbat. A vlastně potom se viděli v té Praze a po třetí se viděli na tom Hitpointu. Jo, tak vím, že ho jako prostě už znal a proto jsem jako byla přátelská a všechno, protože jsem byla jako, že je to kamarádka mého kluka, tak samozřejmě, že jí pomůžu a toto. No a to je vlastně všechno tak nějak jako, co k té slečně vím. Jo. To je masakr. To je normálně šílený přepal. Jo? Jo, no a potom... No a přesně, jak tady píše na YouTube SJ a Opatovo vyjádření. Já nevím, bylo jich víc, já nevím, která to je. Když se teďka jako úplně půjdeme pryč od slečny z Hitpointu a vrátíme se k tomu, jaký jako byl váš vztah, jak se choval k tobě, jestli jako taky dělal nějaké jako věci, které se úplně jako nehodily nebo nebyly ti třeba příjemné, tak tam to bylo potom, jak ten vztah vlastně se vyvíjel dál od toho Hitpointu, když půjde třeba chronologicky nějak plus minus, chápu, že si to všechno nepamatuješ tak, jak to jako posloupně bylo, ale... Tak Hitpoint byl vlastně v srpnu, pak bývaly nějaké jakoby určité akce, kde to vlastně taky bylo celou dobu v pohodě. Já bych ani neřešila možná tolik ty akce, ale spíš to, jak se choval jako doma. Taky budu. Okay. A zase, ale taky zase jenom, když se opil, tak prostě slečny... To je asi nejtopovější hláška v chatu od Dráčka z YouTube. Mám pocit, že bych rád zašel s Opatem do té klece. To teď asi hodně kluků, když to tak posloucháš. Slečny, Iveto, ty jsi už Iveto to. Další komentář pro změnu na Twitchi. Ještě pár klešů a zůstaneš tam na Twitchi jen ty. Já čeky. A Agraelus, protože ten prostě z principu odmítá jít do kleše. A hajse, tak se dá dokupy. Doufám, že se dá dokupy brzo. Přeju mu to, aby byl v pohodě. To a takhle. Ale jinak v soukromí, když jsme byli jako sami, tak byl hodnej. Strašně hodnej. Musa. Sorry. A ze začátku jsem jezdívala k němu domů. Sice jsem teda nemohla skoro vůbec vidět ségru, nikoho, jako nikdy mamka nebyla doma v ten moment. A ségra... Jako nemohla z jakého důvodu? Nechtěl. Neříkal náhodou ve videu Opat, že jeho ségra může potvrdit, že všechny holky, co si Opat bral domů, tak s ním byly v pohodě? Jenom tak jako takový malej postřeh. Ale byl jako vždycky hodnej a nikam jinak jsme jako nechodili do on kina. On byl sám? Ne, v tu dobu bydlel se ségrou s mamkou. A ještě jako brácha tam býval. To byla v pokoji a když jsem třeba potřebovala si počít gumičku, tak mi řekl, ať tam nechodím, že pro ní půjde. Sakra, to je divný. Nevím. No, ale takže tak. A my jsme jako byli nikam... Počkej, ještě taková jenom suvka. On měl jako pokoj udělaný tak, že jako, když třeba, nevím, by si šla na záchod a ségra by chtěla taky, tak by byste se jako potenciálně mohli potkat, no, nebo přišel do pokoje a řekl, prosím tě, teďka nechoď na záchod, protože tam nemoje přítelkyně. Mohla jsem jít kdykoliv na záchod, to jo. A nestalo se někdy jako to, že byste se jako potkali? Jo, viděli jsme se samozřejmě. To jako, a i když mu dávala tu kumičku, tak já jsem byla jako za dveřma a děkovala jsem jí, takže. Divný, že vás neseznámil. No a my jako nikam jsme nechodili, bývali jsme furt jenom u něj doma, nebo jsme šli na benzinku. Jasně. A i vlastně s Novbem jsme chodívali. A nebo jsme jeli do kina, to nás vezl. A... To se Borka musela cítit, jako jestli to byly i vejlety s Novbem, fakt jako intelektuálně naplněná po takovým tripu. Arturi to, ten, nebo nějak tak, řidič. Jo, ten jejich řidič, no. A co se teda týče, tak to už bylo jinačí, protože... On je prostě maniak, abych to jako řekla takhle, on prostě chce furt. A vždycky jako by byl, že my se dlouho dobu neuvidíme, ty máš školu, já musím streamovat a to, takže jsme prostě spávali spolu klidně 15krát za den. A fakt jako, že tam bývaly pak jako momenty, kdy jsem mu fakt jako doslova plakala, to je aj vlastně v hlasovce. Ano. A to muselo být pro tebe ale hodně bolestivé. No, bylo pak. Takže a byl tam jako pro tebe vůbec jako občas jako i příjemný, nebo naopak? Ne, ale já jsem byla tak... Mně přijde, toto je nejvíc sobecká věc, kterou já vnímám, že jakýkoliv chlap, jakýkoliv kluk prostě kouká jenom na sebe, na svý uspokojení a vůbec neřeší, co ta holka.
strašně zamilovaná. Že se zkousla. Že jsem to prostě dělala pro něj. Jasně. A pak, až když to nebylo vydržitelné, tak prostě to končilo tak, že jsem se fakt jako rozbrečela. Uh-huh. Jak reagoval na to, když tě viděl jako brečet kvůli tomu, že tě něco jako bolí? Já si pamatuju takhle jednu situaci a to mě na to jako byl, že miluji tě. A to, a já jsem fakt jako, že ne, Dané, prosím, ne, že to fakt jako bolí, fakt jsem jako úplně brečela a pak teda přestal a musela jsem pusou. To mám vlastně... musela jako... No, tak potřeboval prostě jako, že... vykonat svůj potřebu. Jo, a on jako v tu chvíli, kdy ty jsi měla nějaké bolesti? Myslím, že mě nenutil, nevím, to už si nepamatuju. Jo, jako dělala jsi to pro něj jako tak. A tam je vlastně... Jo, to jsme viděli tady ten screenshot, no. Že Dan mi říkal, ať nevěřím nikomu, vůbec nikomu. Ten screen s Jirkou, že on se prostě tím, já nevím, jestli vychloubal, že prostě už jste to dělali tolikrát a tebe bolela pipka, takže jsi to dojela pusou. A no, nechápu to, proč by to jako vůbec říkal svýmu kamarádovi něco takového. Jako dobrý to, že se jako asi svěří, může být. Jako... Já si nemyslím, že to bylo na svěření, protože on se furt chlubil slečnama. Jo, jedna věc, jestli se směříš kamarádovi, protože víš, že jako bude mlčet, a druhá věc, jestli to se směříš kamarádovi, protože jakože podívejte se, jaký jsem frajer. Jako. Já jsem ale hlavně vůbec nevěděla, že on tady toto jakoby Novby mu říkal. Já nevím, jestli můžu říkat jeho jméno. Novby ho? No. Tak Novby je přezdívka, ne? To je v pořádku. Všichni ho znají a myslím si, že taky nemá jako úplně, úplně hladkou minulost, takže si myslím, že jako ale byli kamarádi, ale, jako, takže byl u toho taky. Ale Novby mi to vlastně začal říkat až po tom, co my jsme s Danem spolu nebyli, protože on se začal bavit s jednou slečnou a Dan do ní začal valit taky a byl, že já za ní pojedu. Však vy spolu nejste, co ti je co do toho, takže Novby prostě na to konto začal říkat mě. Co mu Dan říkal o slečnách, jak mě Dan permanentně podváděl, jak furt jezdil tam a tam, jak říkal, že tam má úplně úžasnou úzkou kuchyňku a že má přítele, jako to o dost víc vzrušuje a vlastně i ty věci se mnou. No každopádně... Tak vlastně slečna z předchozího videa měla taky přítele. Měla, no. Takže... Já si myslím, že hodně slečen mělo přítele. No, s tím, že vlastně... Podotýkám jako, že měla přítele a teď nemyslím jako to, že by ho chtěla podvést, no, ale prostě byla k tomu donucena. No, no jasně, no. A jako to tělo ti zamrzne a... Neuděláš nic. A jsi fakt třeba klidně jak guma a oni to vypadá, že jako chceš, ale já si myslím, že jde strašně poznat, že to nechceš, i když jako neřekneš slovně ne. No, jako já si myslím, že určitě, že jako, to jako... minimálně ty to... Doteky a tak, jako ta holka, když nic nedělá. Hlavně to podle mě tak... potom už žene přes bolest a ne přes něco jako příjemného, takže tady asi není úplně o čem. Jo. No ale bývalo to tak moc krát, že já jsem fakt jako chodívala do sprchy čůrat do ledový, protože jsem prostě nedokázala jít na záchod, tak prostě jsem měla rozbombardovanou, abych to, já nevím, jak to mám říct. A byla jsi někdy jako s tím třeba u doktora nebo něco? Ne, já jsem si chodívala jenom pro prášky a pak na ty kolony kontroly. To jsem byla, že mi řekneš kolonoskopii. To jsou, já nevím, jestli jsou po roce nebo po půl roce, ale já jsem na to docela kašlala, protože mi bylo 16 a měla jsem jednoho kluka. A já jsem prostě fakt, jakoby, já jsem byla potom tak zmanipulovaná, že to jsou taky nějaký ty screeny, co jsem posílala. Já jsem mu tam vypisovala, proč on furt ze mě dělá na streamka takhle a furt o mě mluví hnusně a furt mě nějak ponížuje. No, tak to si nebyla jako asi jediná. Ne. Ať se podívala jako na sebe, jak se chová on. A on, to na tom hotelu byla sranda, proč mi nevěříš, proč to ze mě děláš a tady takhle to prostě otočil proti mě a já jsem instantně, já ti věřím, že tady tu si nechtěl, já ti věřím, že tady s tou si nic neměl a takovýhle věci. A proto se to ve mně furt tak strašně dlouho drželo, že on prostě se mi za to neomluvil nic. On mi fakt to pak začal vyčítat, že to tak prostě nebylo a tak. A no, prostě to bylo jako velice divný. Pak vím, že v prosinci jsme se viděli někdy před Vánocima. A to už začínalo brát hotely, to už jsme nejezdili ani k němu. A jinak jste se viděli jako jak často? Ob dva týdny někdy, až po měsíci. Jo. Strašně jako záleželo, protože on tak fakt jako chtěl... Tak byla mladá, předpokladám, jenom kolik ti bylo v té době? 16, pak 7. Hej, ale mně přijde, on je jako na takový zajíčky a to je záměr, jako, že je dost bloboučká na to, aby si s ním mohl dělat, co chce, nebo já jako nevím. Navíc by mě docela zajímalo, jestli jako se Opatovi nikdy nestalo, že by narazil na nasranýho brášku od té holky.
Víš, jako... No zas tak mladej není, no. Kolik je Opatovi, prosím vás? Kolik je Opatovi let? 21? Teďka? 23. 18 v té době. Tak jako toužit po 14kách a chodit se 16kou. Dobrý, chodit se 16kou ještě jako dobrý, jo? Ale... jako zbytek, tyjo, docela helíček, no. Že najednou mají potřebu vytahovat na Opata věci, mělo se to řešit hned. Jako mělo. Kámo, huj, kdyby byly někde ryby, ty vole. Já si moc nechápeš psychologii, viď, huj. Ty máš takový jednosměrný svůj pohled a tím jsme asi skončili, viď? Že jo? 16. No tak jasně, byli jste spolu přes rok, rok a půl? Tři čtvrtě roku. Jo, tři čtvrtě, okej. Okay. No tak tam asi dává smysl, že si během té doby no, asi mohla mít jako už 17, že jo? No. Ale pak vlastně jsme se viděli v prosinci a to bylo taky, to bylo fakt hodnej a tak a já jsem si myslela, že pojedu k němu. A on chtěl prostě jako perníčky a tak, tak jsem už... Jak říká tady Vilgefortz, no, mrakoplaš, já bejt její brácha, táta, strejda, nejlepší kamarád, tak to bude Opat velmi, velmi prasně rozhýbávat. Jestli je pravda to, co tady slyším. Všechno dělala, on, jo, jsem hodná, jak mě strašně miluje, blablabla, takovýhle věci, že perničky má úplně nejradši. A to vím, že jsme jeli na hotel, nechápala jsem, proč chce na hotel, proč ne k němu, ale nechtěl mi jakoby říct důvod. Ale paní recepční už ho jako znala. Což mi přišlo divný, ale nějak jsem to jako neřešila. A tam jsme spolu spali. A to bylo... Jo, tak jak je to tady v chatu, no, na rovinu, já nevím, co bych dělal na místě těch holek, já taky nevím. Já se na to dokážu podívat mužským mozkem a říct, že bych ho jako fakt fest strestal, ale představit si to jako žena, mladá, neskušená žena, tak absolutně prostě jako nevím, já bych byl vyřízený, jo. Nějaký svazování a takhle jako jenom pouta, zavázaný oči a to. Ale s tím si souhlasila. Jo, to mě jako nějak nevadilo. A pak pár dnů asi, nebo nevím jak dlouho na to, jsem se dozvěděla, že on si to vlastně natáčel. Ani ne, že by to řekl mě nebo něco, já jsem se to dozvěděla tím, že mi někdo poslal klip ze streamu. Pro mě nebylo jako zrovna úplně hezký. Myslím, že věděl v tu chvíli jako... On jako ještě to fakt ukazoval přímo na streamu. Ty brďo. Když to řekl teda veřejně na streamu. Že mu jako nedošlo, že to je nelegální, když ty jsi vlastně o tom jako nevěděla a že ti je prostě pod 18 a že tohle se to jako dělat nesmí bez... Ne, já si myslím. Myslím si, že s tvým souhlasem je to... Já si myslím, že ne. Tam nezáleží na souhlasu. To je nelegální. Není to vhodné, ale... Jako já si myslím, že prostě i kdybych mu řekla ne, tak jemu by se pak podařilo, abych řekla, že jo. Protože... Ať jo nebo ne, je to nelegální. Kolikrát jako a když jsme spolu spávali, tak já už jsem pak nechtěla, ale jemu se prostě podařilo, že jo. Viděl jsem, že si to rozdáme, takže si mě dal do autu. Znám tě moc dobře. Jakoby já dokážu být moc šikovnej, a i když holka nechce. No to nevím. Nějak vždycky poleví, zajímavé. Já ne, i kdybys mi psala teď, že nebudeme, tak budeme. Jako sorry, toto je fakt velký přepal. To mám taky screen, kde on vlastně píše, že je strašně šikovnej, že když ty holky nechcou, tak ví jak na to, aby vždycky polevili. Jo, a že i když já mu teďka řeknu, že spolu nebudeme spát, tak ví, že prostě budeme. Takže vím, že prostě bych eventuálně stejně jako povolila. Jo. Ale bylo to pro mě docela jako nepříjemný, no, jasný, když jsem to nevěděla a to. A pak tam ještě... říkala, že několikrát to bylo ve spánku, kdy on vlastně tě jako probudil. Jo, několikrát. Vzrušovalo tě to dělat mi to, když jsem jakoby spala? Nevím, asi. Hej, ty vole, já to řeknu až nakonec, úplně tu moji myšlenku. Já mě prostě probudil, že jsem spala, on se mě otočil, zvedl, vyniknul do mě a já, když jsem se probudila, tak to zase bylo spinkej. A takovýhle věci. Aha. A já už jsem to potom nějak jako nevnímala. Já jsem se ptala, jestli ho to jako vzrušuje. A on napsal, že nevím, asi jo. A já jsem z toho měla prostě pak radost.
Že jako on je spokojený, tak ty jsi měla radost. Jo, i když já jsem prostě spala a mě to probudilo, tak já jsem z toho pak... A dneska to asi předpokladem nevnímáš, jako tak, ne, že to bylo... jako... Jo, jak to tady píše Anglanuk, teď je otázka, jestli je to real. Hele, vyšňupat screeny už je jako trošičku náročnější, i když jako není těžký je upravit, ale tak takovouhle evidentní lež by si nedovolil ani Mike je pán. Vím, co dokáže, si ale nechci zastávat opata, to v žádném případě. Pokud jsou rozhodné ano, tak jak nese následky, nejsem soudce. Tak nějak. Tak nějak to říkám i já. Samozřejmě člověk si dělá svůj názor a tak nějak jako s tím svým názorem si ho postupně prohlubuje s tím, co slyší, ale vyřčení soudu je samozřejmě na soudu. Já jsem vůbec nevnímala, jakoby, že to je špatný. Jo. Vůbec. Jo. A hlavně já jsem jakoby v minulosti měla strašně špatný vztah a Dan o tom věděl, já jsem se mu s tím jakoby svěřila, takže já jsem jakoby nikdy nečekala, že on by mi chtěl něco špatného udělat, protože on mě nutil, ať já jdu na policii to řešit. Jasně, no. A věděl, že jsem prostě bývala jakože zdaňovaná, mlácená a takovýhle. A furt mi říkal, jak by prostě každému, kdo by na mě jenom šáhnul nebo něco, že by ho fakt jako prostě že na mě nikdo nebude šáhnout. Bylo asi takový hodně majetnický vůči tobě, mě přijde, že jsi, když věděl, že jste spolu, tak si tě jako chránil. Jo, to strašně jako. V tomto jako směru jsem mu právě úplně na 100% důvěřovala a jak mi furt tady toto říkal, že on by mě nikdy neublížil, jak by každýho fakt jako dobil, kdyby něco to, že by si fakt prostě koupil zbraň a takhle, kdyby mi fakt jako někdo... Jo, on je jako trošičku narcisek. Trošičku narcisistní jednání, bych řekl. Hrozně ublížil, prostě byl... A psychopatický, jako bezemoční prostě. Svůj prospěch, dál mě to nezajímá. Pak jako neudělal by to, ale byl fakt jako ochranářský hrozně. Jako u něho by možná. Tak jsem prostě... Některýma věcma dávala pozor na, jako nikdy by to neudělal, neudělal by to, protože podle mě tady spousta jako lidí na internetu neuvěří, až uvidí toto, že ten člověk, kterého miluje celý internet... No, celý internet ho nemiluje, bohu dík. Nebo část internetu teda, tak, že byl schopný dělat tyto věci. No, to asi je pravda, no. Ale fakt jsem jakoby věřila, že mi prostě neublíží a že to, co se jakoby děje, tak že to je vlastně správně, protože já mám úplně jakoby špatný myšlení nebo vnímání jakoby správných vztahů a takhle. A vůbec jsem si neuvědomovala, že to s tím Danem je špatný vztah. Jasně, že jsi byla nějak obrněna z toho předchozího. Jako já neříkám, že všechno bylo špatný, jako byly tam fakt jako strašně hezký momenty a tak, ale vždycky, když jsem pak byla doma, tak streamoval a už tam nabaloval holky a on mi vždycky říkal, to je jenom content, ale pak prostě si s nima psal na tom lolku a i když nestreamoval, to jsem ho seřvala, to má to taky screeny, že proč píše 13-letý holce od... A on furt, že to je jenom content, to je jenom... Content, akorát... Čekám, teď už jenom, aby se vyloupla nějaká 12, tyjo. Takže on ty čety nikdy v životě nechtěl ukázat na streamu. On prostě, když otevřel čet... Zajímavé, že to dělal pro content, ale vlastně v životě jako to pro ten content vlastně nevyužil. On s nima pro ten content jenom mluvil jakoby online, jako na hovoru nebo na tom lolku. Prostě se omotával kolem prstu. Jo. A mě to strašně vadilo, ale prostě snášela jsem to, že dobře, je to content, jako není to normální content, ale tak, když je to content. A vlastně i mě, jak, když se opil, tak jak mě nadával na tom streamu a takhle, tak mě psali moje kamarádky, že to jako není normální. Že... Toto je docela dobrý point, no. Hody. Celkově s psychikou v prčicích, když člověk, který vyhrožuje odžitím něčí manželky, je u něj milující fanda. Na tuty. Nejvíc. Oni ti kluci nejsou zlí, oni ho mají jenom hodně rádi. Že se k tobě chová hůř jak ke kusu hadru. A já jsem byla, že on se ke mně chová hezky, to je prostě jenom pro content. Jasně. Já jsem to prostě vůbec nevnímala, že to je špatně. Jsme už jako měli docela hádky, protože už jsem prostě věděla zase o nějakých slečnách, že mě podváděl. Pak, že prostě psával těm 13-letý a toto a vadil mi ten content. Tak jsme se rozešli a pak jsme se teda dali zpátky dohromady. To bylo, já nevím, leden, únor 2020, kdy... Byl u mě doma a bylo to všechno fajn, jako hezký, byl hodnej zase všechno. Jasně. A když mi posílal, že už je ve vlaku a jede domů, tak šel do kina se 14-letou slečnou, která... Ještě jiná 14. Byla moje kamarádka s tím, že já jsem to jakoby vůbec nevěděla. A ta kamarádka ale věděla, že spolu chodíte. To ještě nebyla moje kamarádka, teďka je to už moje kamarádka. Jakoby... On vás tak propojil. A... Právě, že nějaký jeho panoušek... Tak hele, to už začíná být zapletený víc než případy Sherlocka Holmesa, tyjo. Její kamarád, tak o mě právě, že jako o tom psali, si ty to víš.
A já říkám, že jako co, ne? A poslala mi právě, že screenshoty, ty tam jsou, slečna mi a jako řekla, že to můžu zveřejnit. V pátek musíš přijít, OK, musíme to nějak vymyslet, zajdeme do kina, pokud zvládnu přijet, tak můžeme. Zeptej se mamky ke kamarádce z dálky, OK. Dobrý. A až přijde domů, tak to nějak zkusím. Tak mi dej vědět, OK. Jo, jo. Jakoby asi bys to musela přespat, že jo, kdyby jela takovou dálku. Šlo by to? Já bych vzal hotel, koukali bychom na filmy, objednali jídlo, to by bylo nice. Tyjo. Fú, to celkem hituje, jak manipuluje to. Ty brďo. OK, tak určo. Ty brďo, ty brďo. Toto je zlý a to kompro je čím dál tím horší, tyjo. Že jí bylo 14, že na ní a jako sahal, že tam určitý odpor nějaký byl, že jako nebyl agresivní dan, ale že tam odpor jakoby byl z její strany. A je tam právě strašně vidět taky tam manipulace, že on má furt ten stejný pattern, co dělá, že prostě jak je krásná a toto a že prostě musí někdy dojet, že dají kino, filmíček. Jo, ty konverzace dost byly jako jo. Podobné. A on má prostě takzvaně, jak on říká, svůj fintu, že vezme holku do kina a že pozná, jestli ta slečna chce s nima spát, že jí vezme ruku, udělá takhle kroužek, zajede tam prstem a jestli ta holka tu ruku nedá pryč, tak to znamená, že chce mít sex. A že tady toto mají kluci, když jdou s holkou do kina dělat. Aha. Že prostě, když si nechají udělat toto a tím prstem jezdit. Jo, jako takhle kroužek. Jo. A on takhle jezdí prstem a když se ta slečna nechá, takže to prostě znamená, že jako určitě bude chtít s ním něco mít, protože jinak by dala ruku jako hned to pryč, co dělá. Kolikrát jsi slyšela ve svém životě takovou fintu? Od něj několikrát. Ne od něj, myslím obecně od jakéhokoliv jiného kluka. Nulakrát. No já právě taky, tak jenom jestli to jako byla jenom finta, kterou znal jenom on. A ta slečna absolutně nevěděla vlastně, co dělala. Řekla si, OK, tak je možná trochu divnej. Očividně. Já jsem vůbec nevěděla. To je jiná šifra, no, tyjo. Jak píše Pejna. Jako od co jde, až potom, jak jsem to slyšela, jak to říkal na streamu, co musí dělat. Aha. Tak já jsem byla jako, okay. Aha, to jsi zabijáček. Velmi zajímavá finta. Asi se mi to jako v životě nestalo, takže moc tu fintu neproflákl. No. A tak to jsem ho jako za to strašně seřvala. A to jsme se teda rozešli úplně. Máte doma Dana? Ne, my jsme přišli jako úplně v pohodě, jo. Čau, Dane. My jsme se s tebou přišli pokusit úplně normálně domluvit, jestli chceš jít prostě ven, vole, na lavičku a něco nám říct, vole. Pane Vizíčko, já se s vámi klidně pokecám, ale chtěl to teda bez kamery. Úplně není problém. Tak jo, tak pojďme. A bez kamery, jo? Chceš být, ale jenom klidně můžeme někam jít ven. No asi jenom pane Vizíčka a Mike, jo, ideálně. Toto asi nebyl ten nejrozumnější krok ze strany Opata. Jít si s něma popovídat, tyjo. Bez kamery, zrovna Majkovi bych to určitě věřil. No my jsme jeli bez kamery, ale mikrofon jaksi zůstal zapnutý, no. Jo. Hele, upřímně, jako názor si dělám. Nezajímá mě Mike, nezajímá mě jeho žena, nezajímá mě hvězda, nebo jak se ten borec jmenuje, ti jsou mě úplně na háku. Zajímá mě vždycky prohlášení těch holek. Názor si dělám, ale jak to tady padlo několikrát ve streamu, vyjádření ke všemu a stanovení nějakých verdiktů je čistokrevně na soudci. Ale tyjo, jako upřímně, dobře, OK. Pojďme na to takhle. Já to řeknu tady tak. Ukecávat je pod úroveň kohokoliv. Dokud to neokecáš. Když to poprvé bylo ne, tak po desátý to bude ano. To je pod úroveň. Bejt v té posteli bezohlednej a řešit jenom sebe je nejvíc sobecký, co se ti může stát, co můžeš kdy udělat. Sorry, za tohle toto totální dno. Bejt bezohlednej ke své přítelkyni a vykusovat se tam s jinou buchtou nebo cokoliv. Já třeba nevím, třeba jí dal lízátko a třeba mlaskala s tím lízátkem. Ale ať cokoliv, prostě máš přítelkyni, buď jí věrnej. Zase. Nejhorší dno, bahno a plevel. Je tam strašně moc věcí, který
za který u mě opad padá úplně jako z propasti někam až na úplný dno macochy. Je tam hrozně moc věcí, které se mě totálně protiví. A když jsem slyšel to, však já tě miluju, tak u toho se mě fakt zvedl kufr. To jako, jestli se tohle toto fakt stalo, tak jak to ta holka říká, a já si myslím, že teď je absolutně zbytečný tu holku zpochybňovat. Jo? Teď je absolutně zbytečný říct, hele, já ti vlastně jako nemusím věřit. Protože kdyby na to přišlo, a ta holka by lhala, nebo by byly sfejkovaný ty screenshoty, tak sorry, je to nahraný, je to na internetu, teď už je to mezi víc reakčníma kanálama stoprocentně. Ta holka by skončila před soudem velmi špatně. Velmi, velmi špatně. Jo? Že není důvod zpochybňovat to, co ona řekla. Tady už si nehrajeme na to, že někdo něco o někom řekl a pojď. Tady už si hrajeme na to, že toto je vysloveně doslova do písmene lov na opata. To je prostě mazec. Jo. Kdyby cokoliv, tak pořizování videozáznamu nebo fotek styku s nezletilou je nezákonný. Tam to začíná minimálně podmínkou. Minimálně. Jo? Každopádně mám takovej blbej pocit, že je docela možný, že Dan trénoval na Clash zbytečně. Jo? Jsem zajímavý, jak se k tomuhle postaví třeba vedení Clash AI. Protože tady je, jestli jako prostě Clash taky řekne, hele, nás zajímá až vyřčení soudu a nazdar, tak jako de facto by to takhle mělo být, jo, do té doby, dokud není daný verdikt, by měla platit nějaká presumpce neviny, proto já se nějakých soudů a vyřčení na stranu opata jako zdržuju. Jo, já na to mám svůj názor, teď už aktuálně na to mám svůj názor, ten není hezkej. Jo. Opat by zasloužil řádně za to, co těm holkám proved i jenom třeba vztahově. Za tu motačku, za tu nevěru a tak dále a tak dále. A ten zbytek prostě je na soudu, no, jako vy mě dejte tady do chatu, co si o tom myslíte, samozřejmě na YouTube to samý, jo, dejte mě vidět, co si o tom myslíte. Pro mě tohle to bylo řádně silný kafe a jsem strašně rád, že to interview bylo udělané s Majkovou manželkou. Za A, ta holčina se 100% cítila bezpečně za komfortnějc. Za B, by to v podání Majka samotného byl strašný cirkus. Hroznej. A bylo by to neposlouchatelný. Takhle se na to dalo kouknout. A jako fakt silný kafe. To je všechno, nic, mějte se.